Dorostenská soutěž tým Obory a já doufám, že i tento tým má v tomto stadionu své příznivce a povzbudíte je a dáte jim co pro to. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! A máme tu první ulitý start a už se nám tam jedna hvězda přiznala, takže Pražák. Já ho hned na bonzu, to je chudák. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! A je odstartováno, závodní tým je na dráze, dorostáci dneska si dají útok a ještě budou běhat na memoriálu.